Čau. Tyjo, to je docela takový, já bych fakt nechtěl být vnímán a ještě posilovat, jakože jsem člověk, kterýmu se React nelíbí, tak já se to pokusím i oproti programu trošku jako změnit, že mě se vlastně React hodně moc líbí a jak jemu téměř výhrady nemám. Takže... ještě takhle, já jsem, nejsem žádný člověk, který v Reactu vyvíjí dennodenně, má s ním dlouholetou praxi nebo něco takového, já jsem spíš jako příležitostný uživatel, který ho React bavil, nebo baví do dneška. A já jsem slíbil Danovi, že ho zmíním, asi by měl být zmíněn v Reactu. Já vlastně poprvé jsem o Reactu slyšel přes Dana. On měl nějaký přednášky a tak. A on, když hovoří a je fakt jako zapálený, tak já jsem se vlastně jako o tom Reactu od něj nedozvěděl vůbec nic. Teda respektive takhle, já jsem viděl, že React je úplně boží, že to je řešení úplně všech problémů, typu něco mi tam nefunguje, použij React. Nebo je to moc komplikované, použij React. Fakt já jsem nevěděl, kam až to sahá, takže jako valí se sem hordy imigrantů ze Sýrie, co budeme dělat, lidi mají strach, použijem React, prostě to se zdálo jako celkem příhodné. Pak jsem teda věděl, že samozřejmě kdo React nepoužívá, tak je úplný debil, protože všechno ostatní je špatně. A co ještě tam jako... A ještě samozřejmě jsem věděl, že v tom není ani jedna řádka zdrojového kódu od Dana, jako vlastně ve všech jeho knihovnách. Takže když jsem poprvé k Reactu přišel, takže jsem si řekl, podívám se, co to je, a že se to trochu nastuduju, tak jsem byl jako trošku zklamán, ale v tom smyslu, jakože, jako tohle je ten React. Já takhle zeptám se, vy, co jste tady, znáte React, nebo je to pro vás úplně jako neznámá věc? Zkuste se přihlásit, kdo aspoň trochu ví, co je React. Jo, a kdo ho používá, jako v praxi, že ho použil, tak to je docela dobrý. A teďka, jak když jsem se na ten rád díval, tak jako po tom krátkém zklamání, že to není fakt ten zázrak, který řeší úplně všechno, teda kromě situace, že žijete v paralelním vesmíru, kde největším problémem vaším je vyrenderovat HTML stránku, pak ano, pak jako React řeší všechno, ale v reálu React řeší jednu jedinou část, a tu řeší poměrně dost dobře. Jakoby, a to je, myslím, jako klíčové, že on tím, že řeší jednu věc a řeší dobře, tak je výborně použitelný třeba i ve stránkách, které už jsou existující, že ho tam můžete prostě přidat. Dám nějaký příklad, tam hodně se mluví o tom data bindingu obousměrném, jednosměrném. V okamžiku, kdy se rozhodnete používat obousměrný data binding, to je nějaký architektonický rozhodnutí, to je prostě nějaká filozofie. Zatímco, když používáte ten jednosměrný, tak ten obousměrný můžete kdykoliv k tomu doprogramovat. A on vlastně tím, že zvolil ten jednosměrný, tak šel tou jednodušší cestou a vy klidně ten obousměrný můžete si tam doplnit. Jo? Ale v okamžiku, kdy už se rozhodnete jít určitou nějakou filozofii, tak vlastně si ubíráte z těch možností, které se dají používat. A mně se na tom Reactu líbilo, že ten React můžu použít v existující aplikaci, která jenom třeba, abych tím implementoval košík, líbilo se mně to, že to bude fungovat s jinýma knihovnama, klidně s jQuery to bude fungovat. Dokonce, jako oni sami používají na stránkách Reactu, jako v příkladech používají jQuery, jakožto knihovnu pro zpracování AJAXových požadavků. Nešpiní to nějak své prostředí, nevynucuje si to nic složitýho. Prostě mě to celkově připadlo jako fakt hodně chytře vymyslená věc. Takže ta jednoduchost, když říkám jednoduchost, zatím nemyslím jednoduchost jako triviálnost, ale přesně jakoby vychytaný to, že to dělá tu jednu věc, nic navíc, dělají to chytře. Takže já jsem v tom viděl trošku jakoby takovéto, řekněme, jQuery pro rok 2015. Já nechci zatracovat jQuery, protože jQuery ve své době sehrál úplně extrémně důležitou roli. To byla situace, kdy prostě každý prohlížeč měl trošku jinak implementovaný JavaScript. Ten JavaScript neuměl nejtriviálnější věci, jako tak základní věc, jako třeba prohodit nějaké, nebo vypnout, nebo zapnout klásu u elementu, tak prostě JavaScript to neuměl, dělalo se to úplně šílnýma obezličkama. Takže jQuery
byla knihovna velmi důležitá, protože ona prořel svoji překlanou období, než se tohleto naučil přímo JavaScript a než na tohleto vznikly knihovny. Já bych tady jenom ještě zmínil, já se na to narazil úplně náhodou včera, existuje přednáška od Aleše Roubíčka o Reactu. Já nevím, pokud jste mu neviděli, já tady neukážu žádný link, protože to si prostě jednou už vygooglíte. Ta je výborná, on tam vysvětluje jednak, jak to skutečně vevnitř pracuje, vysvětluje, proč je dobré dělat immutable objekty a k čemu to vlastně pomáhá. Takže to je jenom taková zmínka bokem. Já ještě možná bych trošku na chvíli se vrátil do minulosti. Vrátil bych se do únoru roku 2003 až 2004. A v té době jsem se jako zabýval věcí, vývojem něčeho, co se jmenuje netem. A já jsem v té době měl určitou představu, jak by měla fungovat webová aplikace. A moje představa byla taková, že prostě webová aplikace obecně, úplně teďka, jako, ať už je to blog, nebo e-shop, nebo cokoliv, tak je vlastně funkce, která dostane nějaký vstup, což je to URL, URL parametry, URL cesta, jméno serveru a tak dále, a vygeneruje nějakou HTML stránku, která vždycky vlastně je stejná. Změním parametry, změní se stránka. Jo? To znamená, je tam jednoznačný vždycky parametry vedou k nějakému HTML. Ono ve finále samozřejmě víme, že nevstupuje do toho jenom to URL, vstupují do toho i hlavičky. Dokonce vlastně jako jméno serveru se taky přináší v hlavičce. Takže ty hlavičky, to byla taková ta věc, která se týkala nějaké konfigurace, třeba aktuální nastavení preferovaného jazyka a tak dále. URL byla ta věc, kterou jste mohli někomu skopírovat nebo kterou jste mohli založkovat. Takhle to bylo pěkně rozdělené mezi parametry, které byly dané obecně, objektivně a mezi subjektivní parametry a výsledkem byla nějaká HTML stránka. A teď si řeknete, to je úplně jasné, jako to, jak by to mohlo fungovat. Jenže v tom roce 2003-2004 to úplně takhle jednoznačně nebylo, protože tehdy dominantní platformy byly Java. A Java měla zvyk vlastně všechno udržovat v sessionách. Ty jejich frameworky, které existovaly, tak byly primárně založeny na tom, že stav se drží v sessioně, to znamená po refreshi, skopírování URL, nic nefungovalo. A potom tady jako konkurenční platforma byl ASP.NET, který přišel s něčím, co se jmenovalo Postback. A to byla taková hrůza, že tam šlo o to, že vlastně celá stránka byl jeden obří formulář. A vy, když jste klikli kamkoliv, třeba i na odkaz, tak on JavaScript z toho udělal odeslání toho formuláře. Takže jste i getový odkazy posílali postem a tam se posílal takzvaný postback, kde byl nějaký globální stav aplikace. V praxi to fungovalo tak, že když jste měli třeba nějaký datagrid a chtěli jste jenom stránkovat datagridem, tak on si, když se stránkovali, tak on si přitom odesílal tak obrovský data, v podstatě takřka celý ten datagrid, že na modemu to mnohdy ani nefungovalo, jo? Že klikli jste na další stránku a ono to nejelo. A mně tohle to připadalo úplně dementní a hledal jsem nějaký jiný způsob a právě netab bylo založeno na tom jednoduchém principu, že tady máme nějaký jasně daný vstup, neměný a vygenerujeme k tomu výstup. Proč já, jako samozřejmě dneska je to normální věc, jak takhle fungují takhle všechny frameworky, ale je potřeba říct, že vlastně to chytré řešení přišlo spíš jako z oblasti PHP a těchto frameworků, než že by to vymysleli právě velké firmy, jako Microsoft nebo kdo tehdy vlastnil Java. A toto je princip, jak přesně funguje React. V Reactu máte nějakou jasně danou sadu vstupních parametrů, která vám vygeneruje výsledný HTML kód. V tom nete ještě bych teda zdůraznil, že tam byl další koncept a to bylo, že ta stránka není jeden celek, ale ta stránka se může skládat z komponent. Takovou komponentou může být třeba taková hra 15 a vy v okamžiku, kdy na něco kliknete, tak vlastně se vám mění ten stav, vygeneruje, přináší se k tomu globálním stavu, se to rozdělí pro ty jednotlivé komponenty. Když ta komponenta vygeneruje kód, když se něco stane, tak ta komponenta tu nadřazenou informuje pomocí callbacku, řekne mu, hele, něco se stalo, ten nadřazený si to zpracuje. Takže každá ta část existuje sama o sobě, bez vazby na něco jiného, jenom na programátorovi, jak to postaví. Takže
horní komponenty do těch dolních předávají parametry a zároveň jim předávají callbacky, které reagují na to, že se něco stane. A zase, ten React je úplně přesně stejný princip, takže mi to bylo od začátku sympatické, protože to bylo něco, co prostě jsem považoval za správné. Přišlo období Ajaxu a tehdy jako nebylo nutné překreslovat při každém kliku stejnou stránku. Mimochodem, když si zkusíte v prohlížeči stránkovat nějaký datagrid, tak si můžete všimnout docela zajímavé věci, že ačkoliv se vám vlastně mění URL a server nám pokaždé vrací jinou stránku, tak ty prohlížeče se snaží tvářit, jako kdyby skutečně nedocházelo překreslování jiné stránky. To ani na moment neproblikne. On vám zachová, kde jste zarolovali, ta stránka se načte, jenom se změní ta jedna část. Jo, on jakoby trošku emuluje to, že i když on dostane nový dom, i když ho celý načte, tak se snaží vám vytvářet pocit, že skutečně se změnil jenom nějaký vnitřek stránky. Jenže pochopitelně dostávat od serveru po každé celou novou stránku je šílné, takže vzniklo něco, co se v netu jmenuje snippety. A to znamená, že vy si můžete jednu tu komponentu přinášet úplně samostatně. Že to znamená, změní se nějaký stav, komponenty řeknou, jenom tahle ta komponenta se překreslila, respektive tam se dá jít i na menší úroveň, to znamená říct, část komponenty se překreslila a tahle ta část se dostane zpátky. A zároveň se přináší ten nový stav, který vznikl. Což je třeba věc, která v netu nikdy jako nebyla nějak rozvinutá, ten nový stav, ale ty snippety se celkem používaly. Tohle to dělá React, jenomže React vám to nabízí nativně přímo na straně toho JavaScriptu, to znamená, vy nemusíte vůbec kontaktovat ten server. Tady tahle ta hra 15, když jako hrát ji tak, že každou reakci bude muset zpracovat server a vrátit vám nový HTML, je samozřejmě postavené na hlavu. Taky to je vlastně určitá ironie, proč jsem tady použil, že je to něco, co by se rozhodně líp vyřešilo JavaScriptem. Bylo to ale určitý demo. Taky když to potom ve finále poskládáte, tak je tam obrázek krávy. Takže to byl takový symbol toho, jak vlastně tehdy ta věc fungovala. No a najednou tady máte React, který funguje úplně stejným způsobem. Takže já když to zopakuju, ten princip je takový, že tu máme nějaký stav. V okamžiku, když ten stav se změní, vykreslí se nová stránka. Pojďme si to říct obráceně. Máte nějakou stránku. Vy chcete na té stránce, aby jeden div změnil barvu. Co se stane? React udělá to, že vykreslí úplně celou kompletní tu stránku znovu, porovná ji s tou předchozí stránkou a potom jenom změní barvu nebo viditelnost toho jednoho divu. Což jako zní strašně. Jo, že místo toho, abyste změnili jednu klásu, nebo abyste změnili nějaký styl, tak vykreslíte úplně celou stránku, pak to ještě porovnáte a pak teprve tu rozdělovou věc promítnete skutečně do toho reálného DOM. Je to pochopitelně optimalizováno, je tam nějaká vrstva, kterou v podstatě můžeme brát jako interní záležitost, ale která vymyslela velmi dobře. Prostě jakým způsobem on si to rendruje, aby skutečně dokázal co nejkratším možném čase ten rozdíl zjistit. Nicméně už tohle, když se nad tím zamyslíte, je jakoby obrovský overkill. Takže první věc, kterou bych vytkl, ale já to nechci vytýkat Reactu, ale spíš jako lidem, kteří nekriticky tomu Reactu přistupují, je, že nechápou, že ten React je vlastně strašně pomalý. Že ve chvíli, kdy potřebujete kvůli drobné změně klásy nebo stylu vykreslovat úplně vše a pak dohledávat rozdíly a pak jenom tu jednu věc změnit, tak takhle, když si to uvědomíte, tak to je šílenost. A tak ten React prostě funguje. Vy samozřejmě máte možnosti, jak to nějakým způsobem urychlit. Jo? Každá komponenta, kterou vykreslujete, tak má metodu, která standardně říká překresli mě. Vy můžete říct, hele, není potřeba překreslovat tuhletu komponentu. To znamená, můžete na tom pracovat. Ale jeho výchozí chování je skutečně takové, že jakoby překreslí všem. To znamená, v okamžiku, kdy vy třeba používáte jQuery a použijete jednoduše nějakou metodu, která vám změní třídu nebo něco takového, tak najednou můžete zjistit, že toto není úplně tak, jak jste očekávali. Tam je dokonce i trošku problém v tom, že vy, kdybyste do toho domu skutečně zasáhli tím jQuery a pomocí jQuery tu třídu změnili,
tak v okamžiku, kdy ten React přijde ke slovu a začne to překreslovat, tak vám tu třídu vlastně vrátí zpátky. To znamená, nebo vám to, může se vám to rozhodit. Vaším úkolem je prostě používat ten React. Takže tam je strašně důležité si uvědomit, nepřistupovat k tomu nekriticky, ale uvědomit si, jak to skutečně funguje a hledat ty optimalizace a snažit se ten React používat optimálně. Jinak se v tom můžete velmi snadnouše vymáchat. Ono existuje takový demo, který ukazuje, jak ten React je strašně rychlej, že máte prostě jako v Reactu naprogramovaný Wolsteina, což jako vypadá boží, tyjo. Ale to je přesně ta aplikace, kterou nikdy nebudete potřebovat pracovat, protože jak funguje Wolstein? Wolstein funguje tak, že máte tady nějaký sprity, nějaký části, které se musí pokaždé znovu všechny překreslit. Jo, překreslit pokaždé znovu všechny sprity a dělat to zhruba, já nevím, 30krát za sekundu nebo kolik oko, aby to zvládalo, což odpovídá nějakým 33 milisekundám, tak to vám jako asi zvládne v podstatě každý engine, pokud nebude úplně zprasený. A na to nepotřebujete žádný React. Prostě jako každých 33 milisekund překreslit všechno, jako není řešení. Jo? To není jako demo toho, že nějaká technologie je rychlá. Ono to spíš působí trošku demagogicky, jo? Že říct si, tyjo, běží na tom Wolsteinu, to bude rychlé. Ne, nenechte se tím uchlácholit. Jako vždycky myslete na to, že jedna změna znamená překreslit všechno. A je potřeba tím pádem tu aplikaci k tomuto navrhovat. Já jsem před nějakou dobou psal takový tweet, jako že by mě zajímalo, jak se React jednou popere s tím, že míchat HTML a kód není úplně dobrý nápad. Za to jsem sklidil jako skutečně bouřlivé kritické reakce a dokonce jako asi možná tím jsem si vysloužil, že jsem nepřítel Reactu. Mně skutečně nejde o míchání toho, že použijete, což je podle mě velmi elegantní, jako mít literál pro HTML. To, že máte pro HTML literál v JavaScriptu, je boží. Máte tam literály pro regulární výrazy, je to super. Proč tam nemít literál pro něco, co používáte úplně furt? To znamená HTML, to je paráda. Ale já jsem měl na mysli tu věc, a zase není to problém Reactu, je to problém těch lidí, kteří to začnou používat. A je to ten, že prostě začnou jakoby komponentu, já vám to trošku zoomnu, jo. A že oni skutečně vytvářejí, tyjo, ten Mac má strašně nízké rozlišení, takže ono to není moc vidět, ale vytvářejí v tom skutečně statické stránky, velké stránky. Proč? Protože berte to tak, že tahle ta potřeba skutečně existuje, že v okamžiku, kdy vytvoříte nějakou komponentu, tak všechno, co je součástí té komponenty, tak je vlastně už musí být nějaká komponenta. Jediný způsob, jak by to nemusela být nutně komponenta, je, že to tam vložíte tady tím dolním způsobem, což mimochodem jako kvituju, to, že dali takový název, je úplně naprosto OK, protože je to nějaká obdoba, kdy si měl vykřičník, ne té vlaté, měl vykřičník, který pak jako v rána přijel s ním, že vykřičník je moc krátký, že to lidi budou psát automaticky, že tak se to změnilo na s výsledkou no escape, aby se to aspoň lidem nechtělo psát. Tohle to je jako podle mě dobrý název. Nicméně, pokud tohle to se pochopí, že to je vlastně špatně, tak to povede k tomu, že se budou vytvářet kompletní stránky, kompletní statický obsah, jako nějaká třída, která má metodu render, která tohle to vrací. A to je špatně z mnoha důvodů. Jo, minimálně, přinejmenším, vám se okamžitě ztrácíte jakoukoliv možnost použít mraky existujících nástrojů pro úpravu tady těchto statických věcí. Dneska asi nejlepší nástroj pro editaci obsahu HTML je, kdysi se to jmenoval Microsoft Frontpage, dneska se to jmenuje Microsoft Web. Tyjo, teď si nemůžu spomenout. Je to Expression, přesně. Je to free. Je to, jako není to, že bych byl v žoldu Microsoftu. A to, že je to nejlepší nástroj. Teď zrovna jsem to četl na Ječas, že jako nejlepší nástroj na editaci obsahu tady tohleto. Juhu, Dušan Janovský to používá, no, dřív používá ten Frontpage. Protože vy můžete skutečně zapisovat, kdokoliv může psát obsah tak jako ve Wordu. Má to překlepy vám to detekuje v češtině a tak dále. Je to skutečně
výborná věc na psaní obsahu a vy se o všechny tyhle ty věci ochudíte ve chvíli, kdy začnete používat vlastně tyhle ty literály. Nehledě na to, že jsou tam určitý drobný niance, jo? Prostě tady to zmíněný class name, for, který nevím proč, oni to mohli teoreticky vyřešit, že ten převodník to mohl jakoby převést, že se to mohlo psát s jiným způsobem, ale toto prostě není dobrý způsob na tvorbu delších statických obsahů. A zatím neexistuje jiný způsob, než použít tady tenhle ten způsob vložení. A to je, myslím, jedna z věcí, ze kterou se React bude muset vypořádat, protože v okamžiku, když si uděláte reaktní komponentu, která přesahuje velikost menší komponenty, to znamená, je to nějaký stránkovač, který v sobě má nějaký obsah nebo něco takového, tak prostě na tyhle ty věci se bude narážet. Opět neříkám, že to je přímo problém Reactu, ale prostě k tomu to povede, pokud se s tím nějakým způsobem šikovně nevypořádá. Já tady bych ještě zmínil jednu takovou věc, která ve chvíli, kdy ten reakce rozhodnete použít na stránkách, jak jsem říkal, můžete vzít hotový web a udělat ten košík v tom Reactu. Je to velmi jednoduché, je to příjemné, dáte to tam. Ale v takovém případě pochopitelně ten obsah nemůžete počítat s tím, že by vám to indexoval prohlížeč. Google umí indexovat JavaScriptem generovaný obsah, ale nikde není úplně jasný, kdy to udělá, kdy to neudělá, nelze se na to spoléhat. Seznam to neumí. Tudíž v okamžiku, kdy vy chcete, aby ta stránka byla indexovaná pro vyhledávačem, tak tu stránku musí vygenerovat server. Server, když nemůže vygenerovat stejný obsah, jako vygeneruje React, protože React se do toho dává pomocí data atributu nějaký hinty, aby potom mohl dosledovávat ty změny, které tam nastaly. To znamená, vás to najednou nutí, v okamžiku, kdy jste se rozhodli použít server-side generování reaktní komponenty, tak by vás to donutilo úplně kompletně změnit jazyk, přejít třeba, dejme tomu, z PHP, z Ruby a tak dále, přejít na JavaScript, což jako je téměř no-go, to nejde. Já tady nechci zabředávat do diskuzí, který jazyk je lepší a tak dále. Já, podle mě jsou úplně všechny blbé. Ale vím, že lidi to vnímají hodně osobně, takže JavaScript je úplně nejhorší. Já mám takový pocit, že fakt neodsuzujte mě za to, já vyvím aplikace už strašně dlouho, asi 30 let. A já jsem zjistil, že vždycky po nějakých 5-10 letech se stane ta věc, že když už ty jazyky a ty prostředí a tak začnou být jako docela dobrý, tak prostě někdo přijde a řekne, a dost, tímhle končíme, pojďme, co je teďka největší shit, PHPčko, ježmar, to je hrozné, pojď, začneme všichni používat PHPčko. A všichni přijdou na PHPčko, píšou to v notepadech, je to úplně hrozný jazyk, je to úplná slátanina, úplně strašné. Ve chvíli, kdy se to PHPčko začne stávat jakoby fakt docela robustní, už nejsou tam velký BC breaky a tak dále, tak přijdou, OK, koučíme s PHPčkem, ale co kdybychom vzali nějaký jazyk, který vyvíjí Japonci a všechno je to v japonštině, které nikdo nerozumíme. Jo, jasně, pojďme, budeme používat Ruby. A všichni jdou používat Ruby. A zase v těch notepadech to píšou a tak dále. A když ten ekosystém kolem Ruby už začne být jako docela dobrý, tak někdo přijde a řekne, hele, počkej, pojďme vzít nějaký jazyk, který je úplně nejhorší. A oni jako říkají, brainfuck. Něco ještě jako šťávičku na to, JavaScript, pojďme vzít JavaScript. To napsal nějaký týpek za 20 dní a standardní třída string má metody, která umí rozblikat řetězec a tak. A nic jiného to neumí. Že jo, to bude dobrý, tak na tom vybudeme ekosystém. Pochopitelně. JavaScript teďka prochází obrovským bouřlivým vývojem. Až bude dobrý, tak všichni zase přejdou třeba na ten brainfuck nebo něco takového. Přejít kvůli tomu, že chcete vyrenderovat jednu komponentu kompletně na jiný jazyk, je téměř nemožné už kvůli tomu, že třeba zaměstnáváte spoustu lidí, kteří umí právě například to PHPčko a tak dále. Nicméně existuje možnost pro PHPčko rozšíření, že tak jako jádrem Node je V8 kompilátor, tak existuje tohleto jako rozšíření pro PHP
A můžete si s tím úplně velmi jednoduše přeložit prostě tu reaktivní komponentu. Na Windows to moc nefunguje, na Windows to docela padá, ale na Windows nikdo nehostuje, že jo. A normálně můžete velmi jednoduše spojit tyhle ty jazyky. A není to nic neobvyklého. Je to 4 roky zpátky Microsoft Build konference. Tam normálně vlastně přišli s tím, že od teďka bude možné všechno programovat v JavaScriptu a nebo v C Sharpu, nebo ve Visual Basicu. A je to úplně jedno, tam fungují takové věci, že prostě píšete to API na jedné straně a proti tomu píše programátor na druhé straně. Oni to propojí, ale jmenuje se to Windows Runtime a funguje to naprosto bez jakýhokoliv problému, až jsem na to jako koukal, že něco takového vymysleli. Takže není vůbec důvod jako se obávat toho, že najednou musíte změnit všechny své návyky a přijít někam jinam. Takže moje kritická přednáška na React, já bych to ukončil tím, že myslím si, že React je super ve chvíli, kdy od toho neočekává, že to je řešení na všechny otázky. Kdy víte, že to je věc, která při jakýkoliv změně přerenderuje celou stránku, to znamená jen na vás, abyste se to zoptimalizovali. Doufám, že tvůrci Reactu se nějak operou s tím, že je potřeba do toho zapojit i statický obsah, což zatím dneska nemá úplně fajn řešení a je to velmi velmi dobře použitelné i v rámci jiných ekosystémů, než je JavaScript. Takže to je asi vše.